může hodit kytaru a bude další bonus tohle večera. Extra pro tento večer jsme připravili písničku, kterou znáte z našeho repertoáru, i když není naše, my jsme ji převzali z verze od Sisters of Mercy. A máme pro ní hosta připraveného. A tím hostem je, prosím, přivítejte potleskem, Janu Havlovou! Cause you care.
Je nám hlavná za to.